Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešního pohledu na, tentokrát to bude hra Titan Quest Anniversary Edition, která vyšla teď v současné době, vyšla k 10. výročí právě hry Titan Quest. Balíček obsahuje jak hru samotnou, tak DLC Immortal Throne. Balíček samotný slibuje vyšší výkon a stabilitu, vybalancování, poškození předmětů, nepřátel, zvýšení inteligence, desítky nových hrdinů a bossů navíc, pochopitelně nějaké ty předměty navíc, vylepšuje i multiplayer, myslím, že tam přibyl hlasový chat, který tam předtím nebyl, a spoustu dalších drobností. Co je Titan Quest? Titan Quest je klasická ďáblovka se vším všudy, akorát není tak temná jako Diablo. To ostatně sami uvidíte. Já si dám tady další hru, a tady mám sice paní Trachtovou, dobrý den, ale dáme si tam pana Trachtu a podíváme se na hru od začátku. Já mám rád tu modrou, já se nedá nic dělat. Muž, Trachta je muž, ne žena, muž, tak vytvořit. Máme tady muže, vidíte, jak má krásně tvarované tělo na rozdíl ode mě. Mám velice netvarované, dáme si normální obtížnost, je to v podstatě jedno. Já stejně budu hrát za paní Trachtu, ale tady... One day, the sun will dim and spread a shadow over the earth. Temples, which have stood forever, will be destroyed. The heavens will vanish, and the gods will fall upon the earth. One day the weak will have power over the strong. The poets will stop singing and instead take up the sword. It is in these darkest times that the strongest of heroes are born. Tak příběh tedy pochopitelně temný je, ale jak vidíte sami, Řecko je prozářená země. Pravdu si přijde na dovolené, dobrý den. Tak tady je náš hrdina, naše Řecko. Přijeli jsme nejspíš touto bárkou. Co máme v ruce? Dáme si tady, jak mluvit s lidmi, to víme, ne, to přece poznáme. Vidíte inventář, máme tady pouze nůj z mědi, 4 až 8 zranění. Tady máme nějaké atributy, zdraví, energie, síla, inteligence, obratnost. Tohle všechno klasický hráč Diablovek zná, není potřeba o tom moc hovořit. Regenerace zdraví, regenerace energie, útočná obranná schopnost, rychlost kouzlení, rychlost běhu. Tady máme nějakou statistiku. Tady jsou ještě sekundární odolnosti. Normální obtížnost znamená tak. Tak se ptáme tady pána nejdřív. Ty tam vojáku, jestli hráš mír a odpočinek, tak tady v Heliosu nenajdeš. Naši vesnici v poslední době sužují satyři a další zlé nestvůry. Jakákoliv pomoc bude oceněna. Naši rolníci nemohou chodit na pole a nám docházejí zásoby. Prosím, zajdi po cestě do vesnice a pomoz nám, nebo budeme úplně v... Jak bude v tvých silách? Pochopitelně nic prostého neřekl. Já to tak, takže se vydáme dál, neřeknu. Grafika je příjemná, tady vidíte dokonce trávu, která se komíhá, ne ve větru, ale díky tomu, jak se pohybujeme. Pochopitelně je tady život, vlevo dole, vpravo dole. Magie, útok si můžeme nastavit, ale vzhledem k tomu, že máme jenom nožík, tak si ho nastavit nemůžeme. Jinak hra slibuje asi 1000 speciálních předmětů, epických a jiných vzácných předmětů. 28 tříd pro naše charaktery. Jak jste viděli, tak já jsem si žádnou třídu na začátku nevybíral, a to z toho důvodu, že my si ji teprve vybereme, myslím si, až po tom, co dosáhneme první levelu. Takže pojďme na to, ať tě nezdržujeme. Ten na nás mává. Timaeus. Tebe mi určitě posílají bohové. Prosím tě tady na poli. Chystají se mi tam zabít koně. No a co mě to úplně... Ne, není mi to pochopitelně jedno. Tady máme zápisník úkolů. Vedlejší úkol tohle bude? Není, to je hlavní. To je hlavní úkol zachránit koně. No tak jdeme na to. Tak a tady nějaký divočák, který se snaží zabít koně. Nevím, proč se divočák snaží zabít koně. Vidíte nahoře, prostřed je bar nepřátel, kde vidíme, jaké jsou úrovně a kdy je zabijeme.
klasický alt, který fungoval už i v Ďáblovi. A sebereme si materiálek, sebereme si, tady jsem viděl nějakou zbroj, tak už mám na sobě, plus 7 zbroje, padá to zajímavě. Dostaneme nějakou odměnu, chlapče. Podařilo se ti zachránit mého koně, děkuji ti. Ale nejsem jediný, kdo tu má potíže. Dál po cestě leží moje vesnice Helios. Nestůry máme přímo před bránami na polích, jsou prostě všude. Probůh. Dal jsi mi něco? To ještě pokračuje, aha. Tak neblázni. A je tady něco? Ještě nějaký nepřítel? Není, máš krásné políčko, z půlky sklizené. A úplně cítím vůni přezrálé pšenice. Téměř přezrálé, pochopitelně. Tak a tady to vypadá divoce, takže pojďme na satyry. Uvidíme tu spoustu postav řeckých a římských bájí a pověstí. Nahoře vpravo je minimapa. Tady si dokonce můžete vytvořit portál. Ale na to ještě brzo. Aha, ty jsi mě nějak přeběhl. Tady ta fontánka. Pokud zemřete, tak se u ní objevíte. Což je pěkné. Takže když postupujete a jste dál od města, dál od jakýchkoliv portálů a zemřete, stejně se objevíte u poslední fontánky. Dobrý den, jmenuji se Eson a jsem kapitánem stráže na této malé vesničce. Dokážeme se ubránit. Ale k čemu nám je to dobré, jestli nestvůry spustoší? Ty jsi to nenechal dočíst. No prostě jsou na hlídce a zbraně jsou máme zrezivěle. No tak to máte ošetřit trošku. Vodu v těchto fontánách požehnali bohové. Říká se, že sotva se vody dotkneš, napije se z ní tvá duše. Kdyby tě v bitvě potkal zlý osud, tvé tělo se vrátí v fontáně, budeš žít a budeš se vrátit do boje, tak jak jsem říkal. Takže další atribut této hry, fontánka. Tady nějaký vypasený chlapec, nějaký patriarcha. Stařešina, Diomedes. Tak pojďme se o něco zeptat. Zdravím cizinče, jmenuje se Diomedes a jsem vůdcem této malé vesnice. To by se sem podařilo probojovat. Je-li to pravda, tak tě prosím, potřebujeme tvou pomoci. Před několika dny se tu byly nestvůry vedené samotným satyrským šamanem a vyhnali nás z našich statků. Jen tak se dokážeme udržet brány vesnice a nemáme nikoho, kdo by jim zabránil v ničení naší úrody. Naše pole leží na druhé straně řeky hned za mostem. Šamana naposledy viděli za statky a poli na okraji helóského hvozdu. Prosím, zbav se nás ho. Tak, teď jsme se vrhli teda do boje velice zostra. Jak víte, můžete si přibližovat pohled na hrdinu. Doporučuji jaký ten střední pohled. No, sebereme si louči, tady sice téměř k ničemu, ale proč ne? Takže se podíváme na šamana. Máme úkol zabít šamanského bossa, nevím, jestli to zvládnu. Protože on je docela silný. Jak vidíte, mě ubývá velice. Hoši. Mě velice ubývá život. Už mi tady bije na poplach srdce. To naštěstí regeneruje, ale nebyly tu někde nějaké lahvičky. Mapu? Ano, víme mapa. Díváme se na mapu. Vlevo nahoře. Můžeme přiblížit, oddálit, to je asi tak vše. Tady máte označené, co tam je. Hráč, obchodník, mystik, NPCčko, parta, nějaké místo, nejspíš nějaká jeskyně, vůdce karavany, portál, svatyně, fontána, úkol. Všechno krásně přehledné, tak jak to má být. Ale já nechci umřít. Pojďte tady za přáteli. A my potřebujeme ten level, pojďme na ten level, ať vám můžu ukázat, co se z nás může všechno stát a je toho věru hodně. Já pochopitelně takhle nemůžu bojovat s tím divochem. Aha, a já zemřu. Důvod? Přátelé, tahle ta hra není... Ano, my jsme zemřeli. Takový to není to úplně jednoduché a to je tak dobře, protože jednoduché hry nás co? Ty nás nebaví.
Pokud zemřete, hra vám sebere trošičku zkušeností. Nemilosrdně a po právu. Je to, jaký máme krásný obelisk, zde leží trachta. Já ti dám, že tam ležím. Nemám pocit, že někde v těchto místech, než zemřu, hoši, vás je moc, ale já mám jenom ten nožík. Nesebral jsem něco akčnějšího. Doušel se po životě. To já už umřít nechci, ale ochu. To by se na mě diváci zlobili, že takhle často umírám. Já se podívám do inventáře, jestli tady mám něco. A pozor, máme tady oštěp, sice mizerný. Ale přesto je k světu. Jde po mně přímo. Hele, a máš to, hochu. Jedna ranka stačila. Můžu ho i vrhat? Ne, nemůžu. Tak jedna rána je po něm. A tam v té bedničce, pokud si pamatuji, jsou elixíry. Ale já musím nejdřív přežít, pochopitelně. No a co děláš? Proč se netrefuješ? Ty potvory letí na mě přímo. Tak, to je ono. Děkuji za spolupráci, hoši. Bych potřeboval ty elixíry. A vypadá to, že dostanu jednu ránu a půjdu k zemi. Jo, tady ještě. Co tady děláš? Se schovával v poli. Tak, 51 života. Tak, výborně. Tady je mrtvý. Tak, máme tady lektuary zdraví. Výborně, máme ho dole v baru. Nemyslím dole v baru, dole, nebo v kavárně, nebo v restauraci, ale tady v tomto číselném baru. Můžeme si já pochopitelně lahvičku klidně na jedničku. Tohle můžeme klidně zrušit. Dle libosti. Ale my už jsme víceméně toho za chviličku. Já si tu lahvičku jednu vezmu, máme tři, tak bychom snad mohli vyjít. Chviličku budeme nakažené peří. To, co vám tady padá z těch zvířat, z těch vrán, nebo například z divočáků, se tady používá jako diamanty. Když si pamatujete, v Diablu diamanty vylepšovaly zbraně. Tady je to obdobné. Máme tady nakažené peří, které nám přidává 2% zranění jedem. Ale pokud jich seženu 5, tak můžu ten amulet zkompletovat a pochopitelně to poškození jedem bude vyšší. Tady je to dokonce napsáno. Jak se má tak a tady už tato značka jasně hovoří. Hovoří, že potkáme šamánka. Tak když si satyrové nebo jakékoliv potvory utíkají, to znamená jasnou past. Ale máme portál regenerace, ale já si ho vezmu až za chviličku. Počkat, kožené sekerka, já si nechám ten oštěp. Nebo to kopí. A nevím, jestli jsme schopni ho zvládnout. Pozor, další lahvička, to je fajn. A tady už je šaman a má ošklivou ohnivou střelu. Která mi bude asi hodně ubírá. Hoši, ale za chvilku bude levílek, to se třeste už. No, už vidím, jak mi ubírá. Tak, dáme si regeneraci. Která i přesto je slabá. Tak pojď, já tě zkusím, ochu. Dám si prstík na jedničku, abych se mohl léčit. Tak, máme level, přátelé, máme level. Což znamená jediné, že si snad sáhnem na to naše charakterové zaměření. Já vůbec se neubírám, ale kam utíkáš? Ale už bude chvilku mrtvý, ochu. Počkej, já si jdu pro degeneraci, nech mě chviličku. Říkám, nech mě. Tady ještě jeden portál. Tak. A kde jsi? Tady, no jo. Pojď. Dostaneš čočku. Já ti obírám ti vůbec. Teď jsem měl chluku. Tak, a zabili jsme šamánka, dostali jsme hezké nákotníčky. A tady je primitivní bedna, což jsem poznal první pohled, že je zcela primitivní.
A už tady máme nějaké lepší věci, které se nám nevejdou do inventáře. Takže ještě trošku srovnám, aby se mohlo vejít už. A jo, už se to vejde všechno, ještě obroučku, výborně. Tak. A návštěva obchodníka, to určitě. Okno úkolů. Okno schopností, tak. A my si tady můžeme vybrat 2, 4, 6, 8, 9. Máme tady 9 možností, 9 zaměření, která se pak ještě rozšiřují, pochopitelně. Máme tady bouři, vyvolávač bouří. Dokáže na jednoho či více protivníků přelat blesky a smrtící mrazivý chlad. Země, dokáže si poradit s početnou převahou. Většina schopností se soustředí na způsobené zranění. To je zemní ementál, můžeme vyvolat zemního ementála, který drží nepřátele od těla. Válečník, exceluje v útoku, to je naprosto zřejmé. A málo dbá na ochranu. A může se naučit, jak zraňovat více protivníků najednou. Duch, Theurg, kombinuje obranu a útok se zahodnou schopností kradení života. To dělá paní Trachtová. Na vyšších úrovních získá schopnost přivolat mocného krále lichů. Výborně, sen. Věštec si bere sílu ze světa snů, kterou se pak snaží ovládnout bojiště. Jeho nástroje jsou tajemné sly ducha, času i samotné reality. Tak vraženictví, vrah se specializuje na rychlé zabíjení jednotlivých protivníků. Přitom jim způsobí otravu a krvácení. Lovectví, mistr luku a boje s kopím. A co ještě může? Spoléhá na rychlost a útok z dálky a drží se v dosahu svých nepřátel. Přírodní tulák si může napomoct třeba obyvatel lesa, kteří ho ochrání a zlikvidují nepřátele. No a tady je ochranný. Obránce se specializuje na přežití bitev, ale má jen málo ofenzivních vylepšení. Používá štít k odražení útoku a likvidace nepřátel. Já bych zkusil tu přírodu. Tak tady máte takovou hezkou tabulečku, kde si vybíráte schopnosti. My máme kolik bodíků, kde to vidím? 3 nepoužité body. Vy zároveň ale musíte těmi bodíky vyplňovat tuhletu stupnici, takže až při 32 bodech dosáhnete na nejvyšší schopnosti. Dáme si první bodík a máme tady 2 body, které jsme ještě nevyužili. Takže já zkusím volání divočiny. To nám přivolá vlčího spojence a na vyšších úrovních se může vlků objevit i více. A tady je uzdravení. Výborně, to potřebujeme. Ale to je pro spojence? Obnoví ztracený život zaměřeného spojence. Já si dám vlka, zatím jednoho. Dám si to na pravé kliknutí myši. Ukaž. A je tady, máme tady vlka našeho pomocníka. Výborně. Tak ještě se měl do města. Tak a jsme ve městečku, jdeme si tady za Diomedesem. Podařilo se mi porazit toho mocného šamana, je to tak? Je to úžasné a mé vítězství je skvělé, ale dělá si starosti náš chlapec, že se zítra objeví další nestvůry. Naštěstí alespoň z Urodes bylo dost na to, aby nás to všechny uživilo. Vezmi si tohle zlato, výborně, není to moc, já vím. Máme vyhledat spartanského generála Leonida. O, Leonides je tu. Máme přednést žádost na ochranu. Dostali jsme 1000 zlata, 150 zkušeností. Máme tady nějakou tu aktualizaci. Tak podíváme se za obchodníky. Já jsem tady ještě pár úkolů. Co ty sej zač? Ne, ty nám to jenom hovoříš, děkuješ, to my jsme rádi. Ty máš něco? Ploché nohy? Jajajajajaj, to je nebezpečné. Velice nepříjemné. Tak tady máme obchodníka. Klasika. Klasika žádru. Za kolik prodáme louči? Za 2. To je taky klasika. Pravým tlačítkem je to rychlejší. Budeme potřebovat hůlku. A tak třeba se nám bude hodit hůlka. Ale zatím ji nemůžeme použít, potřeba inteligenci 54. Co tohle ten hrudní plát je lepší, tak si ho vyměníme. Tohle můžeme. A pozor, to je ještě lepší možná. Regenerace energie. Tak ten si dáme, pojď. Tohle prodáme. Prodáme i sekerku, tohle bych si ještě nechal. Nechávajte si i věci, které jsou pro
jiné zaměření, například pro bojovníka. Já vám to hned vysvětlím proč. Těžký nůž, ale ještě také nemůžeme použít. Pochopitelně můžeme koupit klasické zbraně, sekery, palcáty, potom hůlky, anebo šípy, luky. Šípy nepotřebujete, luky. Potom nějaké ty chrániče, štíty. A tady pochopitelně prsteny a nějakou tu lahvičku. Eventuálně růžovou barvu, můžete si obarvit svého hrdinu. Já bych možná koupil pár lahviček, kolik máme? 1800? Děláme aspoň do začátku. Tohleto jsme prodali, s tím už nechceme manipulovat, takže to ukončíme. A tady vedle máme vůdce karavany, Eradotese. A vy si buď to můžete uložit předměty, které v tuhle chvíli nemůžete použít. Oni se vám potom objeví v kterékoliv větším městě. Ten vůdce karavany, takže to můžete zase vyzvednout. Tohle si určitě pak použijeme. A kdybyste tam měli předmět, který váš charakter nemůže použít, protože není třeba bojovníkem nebo mágem, tak to můžete dát do tohohle místa pro převod. A vidíte, že tady mám od paní Trachtové, která tady nechala tyhle ty krásné věci pro další hrdiny. Takže můžete mít 10 hrdinů a můžete navzájem si předat, pokud získáte nějaký ultimátní předmět, ty předměty předávat. Myslím, že to byl jeden z módů, který byl u Diabla 2. Tak, tady máme portál, kterým se vrátíme zpět, pokud použijeme portál zde, vpravo nahoře. To vidíte? To byl jsem malý portálek a tím se můžu vrátit zpět do města. To bylo jen tak pro ukázku. Takže vidíte, že to je klasická Diablovka, jak se říká. Trošku prosluněnější, ale jak říkám, podíváme se do Řecka, do Egypta, do Asie, takže to prostředí se bude měnit. Proč nemám žádnou zbraň, důvod? Dobře, v druhém slotu, tak teď už to vypadá lépe. V podstatě už není co o téhle hře říci. Jedině to, že ji doporučuju za těch 5 euro, v současné době je na Steamu za tuhle cenu. A užijte si ji. Takže se na vás těším příštího pohledu, mějte se hezky a čau.